Připravte se na top kek, Abych to neměl říkat, ale ty píčo, já když jsem to slyšel Já jako ročník, ve kterém já bych teďko měl bejt, jo Tak teďko dělali maturitu A dva lidi z naší třídy neudělali maturitu Já se nepočítám, protože já jsem na ní nebyl, že jo Já jsem odešel už v, půl, v půlce třetí Ale, hele <hým> Dva lidi od nás ze třídy neudělali maturitu a jedna z nich Ona neudělala maturitu kvůli tomu, že řekla, že současný prezident Ruska je Lenin. RIP maturitka 2016. Hezdy září v září, vole.